Tento film je pozoruhodným příběhem francouzské vojenské vzducholodi pilotované Jacquesem Trolle de Prévost. V roce 1919 podnikl spolu s kameramanem Lucienem Le Seinem let nad linií západní fronty první světové války. Vznikl tak unikátní filmový záznam. Vydali jsme se po jejich stopách také vzducholodí, ale značně bezpečnější. A podobně jako oni jsme navštívili místa nejkrutějších bojů. Film, který natočila posádka francouzské vzducholodi, je jedinečným svědectvím o podobě válečné zkázy. V archivech je ale také uloženo 150 tisíc leteckých fotografií, jež sloužily k plánování vojenských operací. Ve své době byly něčím úplně převratným. Štábním důstojníkům poskytovali poměrně přesnou podobu bojiště. A dnes si je, díky novým technologiím, můžeme prohlédnout poněkud jinak. Připomeneme si odvážné průkopníky letectví, kteří tyto fotografie pořizovali ze svých strojů s nasazením vlastního života. Většina lidí si události první světové války představuje z perspektivy pozemních jednotek. Ale když se na tehdejší bojiště podíváme ze vzduchu, uvidíme něco zcela jiného. Třeba nekonečnou síť zákopů. A nebo neuvěřitelnou spoušť, kterou za sebou válka zanechala. A vzpomínku na miliony lidí, kteří šli na smrt. Byli odříznuti z obou stran a tak jim nezbývalo, než běžet právě tudy. Připomeňme si, co se dělo po skončení bojů a jaký byl osud těch, kterým válka změnila život. A také, jaká byla životní dráha muže, který onu vzducholoď řídil. Jeho dcera tento film viděla poprvé v životě. Nevěřila jsem, že otce vůbec někdy spatřím. Připomeneme si první světovou válku jako tragedii jednotlivců, jejich rodin i států, v nichž tehdy žili. Česká televize uvádí dokumentární film BBC Vzducholodí nad zákopy první světové války. V archivu francouzské armády v Paříži se nachází unikátní materiál. Je to filmový záznam, dlouhý 78 minut. Byl natočen ze vzducholodi, která proletěla nad celou linií krvavé západní fronty. Tento historický let podnikli pilot Jacques Trolle de Prévost a kameraman Lucien Le Sein v srpnu a září roku 1919. Pod sebou měli trosky středověkých měst a jejich katedrál. Bojiště zjizvená krátery. A lidi, kteří v této krajině zkázy chtěli opět normálně žít. Tento filmový záznam je svým způsobem symbolický. Představuje spojení dvou technických vymožeností, které první světovou válku velmi ovlivnily. Letectví a fotografie. Po stopách Jacquesa Trolle de Prévost se vydáme vzducholodí mnohem modernější, než byla ta jeho. Ale poletíme stejnou trasou, abychom si připomenuli, co všechno v roce 1919 spatřil. Západní fronta se táhla v délce 650 kilometrů od kanálu La Manche až ke švýcarským hranicím.
Byl to složitý systém zákopů a polních opevnění. Cesta francouzských vzduchoplavců začala v nejsevernějším bodu západní fronty v Newportu na belgickém pobřeží. V roce 1914 zde Belgičané zaplavili rozsáhlá území, aby německým útočníkům stížili postup. Pak se Jacques Trolle vydal do vnitrozemí, aby zachytil podobu bojišť, která se tak smutně proslavila. Jedním z nich byla oblast nazvaná Chemin des Dames. Místo, přes které chtěla německá armáda zaútočit na Paříž, bylo svědkem řady neúprosných bojů. Ještě rok po skončení války tam ležely vraky francouzských tanků. A zákopy se táhly do nekonečna. Dnes v těchto místech už mnoho zákopů nenajdeme. Ale přesto si můžeme udělat obrázek o tom, jak vypadala německá postavení. Za pomoci německých i spojeneckých map můžeme rekonstruovat onu smrtelně nebezpečnou brázdu, která byla páteří západní fronty. Brázdu plnou krys a mužů čekajících na smrt. Ale zákopy byly ze vzduchu fotografovány už v průběhu války samé. Byla to vskutku převratná novinka. Velitelé se už nemuseli spoléhat jen na informace ze země. To, co jim nabídl letecký průzkum, podstatně změnilo jejich uvažování a rozhodování. Štábní důstojníci začali úzce spolupracovat s letectvem a fotodokumentace se pro ně stala nedocenitelným pomocníkem. Množství leteckých fotografií z první světové války se dochovalo v Imperiálním válečném muzeu v Londýně. Je to unikátní sbírka skleněných fotografických negativů. Říká se jí také box collection, protože negativy jsou uloženy v typických dřevěných skřínkách. Správcem této sbírky je Dave Perry, odborník na letecké snímkování. Box collection je soubor, který obsahuje 150 000 skleněných negativů. Naše muzeum je ve 30. letech dostalo od školní sekce RAF z Farnborough. Je to vlastně torzo snímků, které pořídil britský letecký průzkum v době první světové války. O válce se z těchto fotografií můžeme hodně dozvědět. Snímky zachytily západní frontu v její skutečné podobě. Můžeme tak identifikovat skoro každý zákop nebo si prohlédnout zemi nikoho a zjistit, jak vypadala krajina před bitvou a po bitvě. Je to jedinečný zdroj informací. Pro armádní velení byly letecké fotografie darem doslova z nebes. Generálové si mohli poprvé důkladně prohlédnout pozice nepřítele a promyslet si odpovídající taktiku. Britské vrchní velení pochopilo, že fotografický průzkum je nutným předpokladem přípravy každé ofenzívy. Když se štábní důstojníci seznámili s leteckými fotografiemi pořízenými před bitvou u Neuve Chapelle, použili je k zhotovení mapy německých pozic. Uvědomili si, že letecké snímky jsou nezbytné pro plánování dalších operací a že jim mohou třeba pomoci i vyhrát válku. Interpretace fotografií pořízených leteckým průzkumem dostala prioritu. Zpravodajští důstojníci se v nich začali rychle orientovat a získávali díky nim cenné poznatky.
A jak se válka protahovala, stali se z nich skuteční mistři a mohli z nich vyčíst řadu detailů. I dnes je zajímavé se na ty snímky podívat. Vyhodnocování leteckých fotografií není jediným dědictvím první světové války. Patří k němu i létající stroje a jejich odvážní piloti. Toto je jeden z mála dodnes létajících originálů. Letoun typu Bristol Fighter z takzvané Shuttleversovy sbírky. Pilot Rob Millenship dvouplošník bravurně ovládá. 3, 2, 1, go! Za první světové války zahynulo při výcviku více pilotů než v opravdových vzdušných soubojích. Pokud motor při vzletu selhal, skončilo to většinou špatně. Na svou dobu byl Bristol Fighter velmi moderním letadlem. Začal se vyrábět v roce 1916. Jeho dřevěná kostra potažená plátnem byla až nebezpečně citlivá na vítr. Dnes se divíme, že to vůbec létalo. Ale v době první světové války bylo letectví takřka ještě v plenkách. Vždyť teprve v roce 1909 přeletěl Louis Blériot Douverskou úžinu. A jen 5 let poté, v srpnu 1914, se přes kanál vydali do Francie 4 perutě královského leteckého sboru. Měli pomoct Francouzům proti pilotům německého císaře. Britské letectvo na začátku války představovalo sbírku různorodých a dosti nespolehlivých strojů. Jedno z letadel k moři ani nedoletělo a jeho posádka se zabila. Ale ani ti piloti, co bojovali na západní frontě, si nemohli být jisti životem. Němečtí dělostřelci nebyli slepí. Doba se změnila a z Fighteru je obdivovaný veterán. A Rob Millenship si na jeho palubě uvědomuje, jaké to bylo být pilotem v době první světové války. Letouny Bristol Fighter se původně používaly hlavně pro průzkumné účely. Létali ve velkých výškách a jejich osádky pořizovaly fotografie nepřátelských pozic. Pro Němce byli dosti snadnou kořistí a snadno je sestřelovali. Zvláště piloti obávaného Manfreda von Richthofena. Počítalo se s tím, že přežijí tak maximálně 6 týdnů bojového nasazení. Každý let mohl být jejich poslední. My jsme dnes v úplně jiné situaci. Létáme si jen tak pro radost starými letadly, ale pro ty hochy to tehdy vůbec žádná legrace nebyla. Piloti museli uniknout nepřátelským letcům. Ovšem hlavním cílem bylo vyfotografovat německé pozice. A to pro pozorovatele s těžkými fotoaparáty v otevřeném kokpitu nebylo tak snadné. Ti pozorovatelé měli co dělat. Létali totiž ve velkých výškách, až 4000 metrů. Byla tam strašná zima, a tak se museli pořádně obléct. A navíc, Němci pochopitelně nechtěli, aby je fotografovali. Tak na ně stříleli z protiletadlových děl a útočili na ně jejich stíhačky. A k tomu ten vítr, mráz a těžký aparát, který používali.
Britským leteckým pozorovatelům se podařilo pořídit stovky tisíc podrobných fotografií bojiště. I když jejich snímky nebyly úplně dokonalé, pro britský generální štáb byla jejich práce nedocenitelná. Belgický historik a archeolog Birger Stichelbaut se leteckými fotografiemi podrobně zabývá. Podle mne je to poněkud opomíjený zdroj informací. Historici se těm fotografiím zatím příliš nevěnovali. Badatelé, kteří se zabývají první světovou válkou, využívají hlavně mapový materiál. A měli by se také podívat na to, co se dělo takových 40 až 50 kilometrů za frontou. Tato fotografie, pořízená nad Dixmude v Belgii, vypovídá o tom, jak němečtí vojáci nevědomky prozradili své pozice. Jejich provizorní ubytovny byly pečlivě zamaskovány, ale chtěli si zkrášlit okolí a britští zpravodajci jednoznačně detekovali jejich záhonky. Ti vojáci ani jejich velitelé netušili, jak to všechno vypadá ve skutečnosti ze vzduchu. Na této fotografii vidíme řadu budov. Prohlédněme si ten snímek podrobněji. Vidíme, že ty ubikace jsou vlastně tady. A toto jsou květinové záhony. Němci si je tam vysázeli, aby se v tom vojenském táboře cítili jako doma. Letecká fotografie se v tomto případě projevila jako účinná zbraň. Když Britové pochopili, co ty záhony znamenají, nechali prostor ostřelovat dalekonosnými děly. Ty záhonky je nakonec prozradili. A skutečně na to počase doplatili. Toto jsou snímky po ostřelování. Tady můžeme vidět řadu kráterů a zničená kasárna. Pro těžké dělo střelectvo to byla hračka. Krajina západní fronty byla důkladně přeorána a stala se před obrazem pekla. Města a vesnice byly rozstříleny na kousky. Osádka francouzské vzducholodě to věrně zdokumentovala. Když prolétala nad kostelem v Armantie na francouzsko-belgické hranici, její zvědavost se jí takřka nevyplatila. Jacques Trollet a jeho kameraman natáčeli, co mohli. Ale jedno z míst, které ku podivu nezachytili, bylo bojiště na Somně. Dnes je to opět jedna z nejhezčích oblastí severovýchodní Francie. Ale v roce 1916 byl tento úsek západní fronty, dlouhý 25 kilometrů, svědkem těch nejčernějších dnů britské armády. Před operací samotnou bylo území obsazené Němci zachyceno na tisících fotografií. Za pomoci těchto snímků můžeme zrekonstruovat podobu důkladného německého opevnění těsně před bitvou samou. Vidíme celý systém německé obrany, přední linii, spojovací zákopy i záložní postavení. Podstatné bylo i to, že německé zákopy byly umístěny o pár metrů výše než britské. Útok byl naplánován na 1. července 1916. Celý týden předtím britská děla ostřelovala německé pozice. V zákopech bylo shromážděno 120 tisíc britských vojáků. Vyčkávali plní nervozity. Věděli, co je čeká.
Brzy ráno v den útoku piloti naposledy fotografovali německé pozice. Jedním z nich byl i 18-letý Cecil Lewis. Několik let poté si připomene velmi podivnou věc, kterou tehdy zahledl. Obrovský výbuch předcházející britské steči. Země se pozvedla a zablesklo se. Na nebi se objevil obrovský mrak. Ozval se příšerný zvuk, který přehlušil palbu na zemi. S mým letadlem to pořádně zamávalo. Pak se prach rozptýlil a viděl jsem, jak pěšáci vylézají ze zákopů. Vysoko nad zemí ale Lewis nevěděl, co se dole vlastně odehrává. Jakmile se vojáci ocitli v nechráněném terénu, v zemi nikoho, začaly se všechny plány hatit. Němečtí obránci totiž přežili britskou kanonádu. A tisíce britských pěšáků se tak ocitli ve smrtící kulometné palbě. Tato zvláštní fotografie zachycuje pohled z britských pozic směrem k vesnici La Boiselle krátce po začátku bojů. Nalezl ji historik Peter Barton. Toto je jedna z nejvzácnějších fotografií Imperiálního válečného muzea. Jsou to tři snímky slepené dohromady. Je to panoramatický pohled na okolí La Boiselle. Vyfotografovali to 3. července 1916. Vesnice, o kterou se bojovalo, byla stále ještě v německých rukou a dobyli ji až za 4 dny. Přesně zde vidíme, jak toho dne vypadalo bojiště. Vidíme také mrtvoly britských vojáků, kteří byli odříznuti a postříleni při útoku z 1. července. Je to velmi emotivní snímek, alespoň pro mne. Vidíme na něm britské zákopy pár metrů od místa, kde teď stojím. A jsou na něm stovky mrtvých a raněných vojáků, kteří útočili na La Boiselle. A vlastně úplně nesmyslně. Proto ty stovky mrtvých. Vojáci vyskočili ze zákopu v místech, kde teď stojím, a zaútočili takových 700 metrů přes zem nikoho. A neměli vůbec žádnou šanci, že doběhnou až k německým zákopům a obsadí je. Byli odříznuti z obou stran. Od La Boiselle do nich střílely kulomety a oni přeci jen tím deštěm olova postupovali poslušně dál a dál. Opravdu přesvědčivá a zároveň hrůzná fotografie. Podobných panoramatických záběrů se dochovalo jen několik. Ale to, co na nich vidíme, je opravdu autentické. Totéž viděli totiž vojáci, kteří vylezli ze zákopů a zaútočili. Můžeme si číst osobní vzpomínky. Můžeme studovat práce historiků. Ale to vše jsou jenom slova. Teprve prostřednictvím obrazového materiálu toho pochopíme víc. Když si přidáte tento panoramatický snímek k dochovaným leteckým fotografiím, uvědomíte si, jak to vlastně bylo doopravdy. Příroda na Somě byla nádherná tehdy a je i dnes. Někteří vojáci, co přežili, vzpomínali, že po skončení bojů slyšeli zpívat slavíky a vítr bezstarostně pohupoval stébly trávy. Na konci prvního dne bitvy na Somě bylo 60 tisíc britských vojáků mrtvých nebo zraněných. Útok selhal a absurdní jatka pokračovala další 4 měsíce. Když vše na začátku listopadu 1916 skončilo, ztráty se vyšplhaly k milionu. Podíváme-li se na zdejší krajinu dnes, stále zde najdeme stopy bojů. Například tento obří kráter uprostřed bývalých německých pozic.
Je to následek oné obrovské exploze, na kterou vzpomínal letec Cecil Lewis. Bylo to skutečné podzemní drama, protože na Somě se britské velení rozhodlo použít starou válečnickou taktiku. Podkopat se pod nepřítele a vyhodit ho do vzduchu. Na povrchu probíhala jedna válka a pod zemí druhá. Byla to tajná a dosti barbarská podzemní válka. Šlo o systém podkopů, kde jedna strana bojovala proti druhé v různých hloubkách. Od 3 do 80 metrů. Protivníka ničili řízenými podzemními výbuchy. Byl to dosti drsný způsob boje. Práce v podzemí probíhaly nepřetržitě 365 dnů v roce. Používali na to odborníky z celé Británie. V den prvního útoku na Somě explodovala tato a dalších 9 náloží. Bylo to opravdu zničující. Svědčí o tom i fotodokumentace. Minerské operace na Somě potvrdily, že podkopy mohou být účinné. Britové proto vše úspěšně zopakovali v roce 1917 u Messin, jižně od smutně proslulého města Ypres. Osud belgických Ypres symbolizoval ničivý rozsah bojů v době Velké války. Půvabné středověké město bylo dělostřelectvem doslova rozstříleno. Použijeme údaje z leteckých fotografií a připomeneme si, jak bombardování probíhalo. Když francouzská vzducholoď v roce 1919 prolétala nad středem města, vše, co zbylo z nádherného náměstí, byly trosky katedrály ze 13. století. Pilot Jacques Trollet de Prévost zamával lidem, kteří dole pod ním bloudili v sutinách, a vydal se nad bojiště. Dnešní Ypres byly zrekonstruovány do předválečné podoby. Ale za městem můžete stále vidět stopy tehdejšího překvapivého britského průlomu. Hřeben zvaný podle vesnice Messin se táhne v délce 15 kilometrů od výšiny, kterou v roce 1917 drželi Němci. Dnes zde můžeme vidět 17 hlubokých kráterů naplněných vodou. Každá z těchto obřích jam vznikla během 30 sekund. 450 tun výbušnin explodovalo Němcům přímo pod nohama. Byla to největší operace britské podzemní války. Tyto fotografie zachycují dobře opevněný hřeben u Messin před útokem. Britský plán spočíval v tom, že raziči celý rok hloubili tunely pod německé linie a nakonec tam umístili miny. Všechny byly odpáleny najednou ve 3 hodiny ráno, krátce před útokem pěchoty. Když nálože explodovaly, nepřátelské opevnění bylo zcela zničeno. Brzy ráno 7. června 1917 miny vybuchly. Na nebi se objevily ohnivé sloupy. Váleční dopisovatel Philip Gibb později prohlásil, že to byla nejďábelštější podívaná jeho života. Exploze byly slyšet desítky kilometrů daleko. Prý až v Anglii. O 2 roky později natočila části tohoto území posádka francouzské vzducholodě. Proletěla také nad nejvyšším bodem bojiště, pahorkem Kemmel. K
Kemmel byl pozorovatelnou britského vrchního velitele generála Douglase Haiga. Právě odtud sledoval výbuchy podzemních min. Dnes se na stejné místo přišel podívat archeolog Nick Saunders. To, co odtud vidíme, je 15 kilometrů dlouhý hřbet u Messina. Na severu směřuje k Ypres a po celé jeho délce bylo umístěno 19 silných náloží, které časně z rána 7. června 1917 najednou vybuchly. Během 30 sekund těch 19 podzemních min vybuchlo a vyřadilo z boje 10 000 německých vojáků. Většinou byli zabiti nebo zcela neschopni boje. Na ty, co přežili, to mělo zničující psychologický účinek. Výsledkem toho všeho byla největší ztráta lidských životů během první světové války. Ze vzdálenosti 5 kilometrů přihlíželi této události, která se zapsala do historie, britští generálové. Generála Haiga a jeho důstojníky to doslova nadneslo. Věděli, že je to práce britských minérů, ale stejně museli být hrozně překvapeni, protože předtím nikdy nic podobného nezažili. Němci vůbec netušili, co se stalo. Následující britský útok byl nesmírně úspěšný a dokonce dne postoupili spojenci dál, než původně plánovali. Dnes jsou stopy útoku u Messin nejlépe vidět ze vzduchu. A tak se Nick Saunders proletěl nad bývalou německou obranou linií. Vidíme tady tři velké krátery, které byly po válce částečně zahrnuty a dnes jsou součástí zahrad místních statků. Jsme na jižním cípu bývalého bojiště, které se táhne na sever k Ypres. Pak jsou tu další dva obrovské krátery, ale ty už se také změnily. Splynuly s krajinou a staly se dokonce součástí místního golfového hřiště. Měli bychom si také uvědomit, že na dně těchto jezírek jsou stovky lidských ostatků. A i když se tyto vodní plochy nacházejí na golfovém hřišti nebo na zahradách, jsou to vlastně hluboké masové hroby. Ke kráterům vedou stále ještě podzemní chodby. Nachází se v celé této oblasti. A i dnes se stane, že zdánlivě pevná zem se bez varování propadne. Domila jsem okna a chtěla jsem uklidit štafle do stodoly. Tamhle jsem uviděla nějaký plevel. Tak jsem se vrátila pro kýbl a když jsem stoupla sem, tak jsem se propadla do hluboké díry. Ta díra vedla do celé sítě chodeb, které byly jen 1 metr hluboko pod základy statku. Simone de Leová zapadla do řídkého bahna a nevěděla, jak z něj ven. Myslela jsem, že jsem spadla do nějaké žumpy. Hodinu jsem čekala, než se můj manžel vrátil domů. Věděla jsem, že se přece musí vrátit. Trochu jsem se zdržel na poli. Doma jsem ženu všude hledal, dokonce i na půdě. Převlékl jsem se a začal jsem hledat znovu. A když jsem stál v kuchyni u stolu, podíval jsem se z okna a uviděl jsem její ruku. Jenom ruku. Měla ji takhle vystrčenou. Tak jsem hned běžel pro dlouhý žebřík, strčil jsem ho tam. A tak se konečně dostala ven. Pro muže, kteří hloubili podkopy, bylo Messin velkým vítězstvím.
Poté, co jejich miny explodovaly, britská pěchota snadno obsadila německé zákopy. Zdálo se, že patová situace nekonečné poziční války se vyřešila. Optimismus trval ale jen krátce. Němci odpověděli mohutnou protiofenzivou a byli odhodláni dobít zpět každý metr území, o který přišli. Bahno a zabíjení. Tak by se dalo charakterizovat další osudné místo na západní frontě. Paschendaal. Boje u Paschendaal neovlivňovaly ani tak dokonale opevněné pozice nebo tunely, ale počasí. Léto roku 1917 bylo totiž jedno z nejdeštivějších v historii. Francouzská vzducholoď zachytila i tento úsek fronty, který se změnil v moře bahna a krve. Vojákům zde hrozila smrt nejen zastřelením, ale i utopením. Dnes je Paschendaal opět tím, čím bývalo. Poklidnou belgickou vesnicí. Ale letecké fotografie britských letců ukazují, že za první světové války zde bylo vše srovnáno se zemí. Spojenci chtěli právě zde Němce obklíčit. 4 měsíce nepřetržitého ostřelování vymazali Paschendaal takřka z mapy. Jediné, co zůstalo, bylo torzo kostela. Historik Nigel Steele se zabývá boji u Paschendaal už řadu let a zajímají ho pochopitelně i fotografie. Pro pochopení různých fází bitvy je důležité počasí. Chtěl bych připomenout, že hned na konci prvního dne, 31. července, začalo pršet. A nebyly to žádné přeháníky. Zákopy byly doslova zaplaveny vodou. Lidé se museli v první řadě vyrovnat s nepřetržitým deštěm. V takovém počasí se opravdu nedalo bojovat, navíc v srpnu pršelo každý den. A nakonec i generálové pochopili, že musí změnit plány. A tak se celá ta bitva zvrhla v boji s bahnem a deštěm. Za těchto hrozných podmínek byl jakýkoliv postup velice pomalý a stál mnoho životů. Při jednom z útoků byl zisk několika stovek metrů zaplacen dokonce ztrátou 12 000 mužů. Bláto bylo stejně nebezpečné jako nepřátelská palba. V onom mokrém období bitvy bylo důležité zůstat na pevném povrchu nebo se na něj dostat. Bylo to ale strašně namáhavé. Přesuny i na vzdálenost jen pár kilometrů mohly trvat hodiny a hodiny. Většinou k ním docházelo v noci a vyčerpaní vojáci si museli dávat velký pozor, aby někam nezapadli. A když se nakonec dostali do první linie, byl zázrak přežít. Nebylo se kde pořádně schovat, nebyly tam žádné orientační body a lidé si museli připadat hrozně. Často nevěděli, kam jdou a odkud přišli. To byl také důvod, proč v té době bylo tak nesnadné útočit. Z výšky se zdálo, že pole i celá okolní krajina jsou zdánlivě nedotčeny. Ale spojenci vlastně postupovali úsekem země, která ztratila svou podobu. Pomocí leteckých fotografií si můžeme tu bitvu zrekonstruovat. Jsou něco jako její kronika. Vidíme na nich, jak se ta zdevastovaná část krajiny rozšiřovala, až dosáhla k Paschendaal. Ten, kdo umí fotografie vyhodnocovat, narazí na nich občas na zvláštní příběhy. V zemi nikoho uvázl v bahně britský tank. Jeho osádka tak zůstala izolována mezi britskými a německými pozicemi. Celé 3 dny odrážela německé útoky, než se jí podařilo probít se zpět. Za svou odvahu byli tito muži vyznamenáni. A toto oficiální tablo je jediným dokladem jejich hrdinského skutku.
Bašendál nakonec dobili Kanaďané 10. listopadu 1917. Jeden z nich si poznamenal, že ve vesnici se doslova brodili mrtvolami roztrhanými dělostřeleckými granáty. Dva kilometry od vsi se nachází největší vojenský hřbitov britského společenství národů na světě. Je zde pohřbeno 12 tisíc mužů. Když k tomu připočteme ty, jejichž ostatky nebyly nikdy nalezeny, dojdeme k ještě většímu počtu. 140 tisíc vojáků padlo proto, aby byl dobyt 8-kilometrový úsek. 5 centimetrů na jednoho mrtvého. Jeden vysoký britský důstojník, který navštívil Pašendál po bitvě, se rozplakal a řekl: Můj bože, my jsme opravdu chtěli, aby bojovali v tomhle? Ale zabíjení pokračovalo a trvalo dalších 12 měsíců. V roce 1918 se válečné štěstí nakonec přeci jen přiklonilo na stranu spojenců a do války byly zapojeny už i Spojené státy. Bojová morálka Němců na podzim 1918 významně poklesla a začali se dokonce hromadně vzdávat. Německé velení si nakonec přiznalo porážku. 11. listopadu 1918 v 11 hodin děla zmlkla. Francouzi a Belgičané se pomalu začali vracet do zničené země. Posádka vzducholodi zachytila první projevy nového života. Když Jacques Trollet letěl nad francouzským městem Lan, probíhal tam právě trh. Mezi troskami domů z nichž zbyly jen sklepy. Rekonstrukce měst a vesnic trvala roky. Bylo také nutné postarat se o mrtvé. Na bývalé západní frontě vznikly desítky vojenských pohřebišť, kde našli odpočinek spojenečtí vojáci. Také tam bylo zbudováno několik německých hřbitovů. Jako zde u Frikůru na Somě. Je zde pohřbeno na 17 tisíc vojáků. Na konci války Německo napočítalo 1,5 milionu padlých. Země se ocitla na kolenou a měla splácet obrovské reparace. Po přeletu bojiště západní fronty zamířil Jacques Trollet de Prévost se svou vzducholodí k Paříži, válkou takřka nedotčené. Nedaleko odtud se v roce 1919 sešli politici z celého světa, aby se poradili o dalším osudu poražených. Ve Versailles připravili návrh dokumentu, který měl potrestat Německo a zároveň měl zaručit, že tato válka bude opravdu tou poslední. Versajská mírová smlouva byla nakonec podepsána 28. června 1919. To už většina vojáků Velké války byla doma a pokoušela se žít jako předtím. Ale mnohým změnila válečná léta zcela život. Nenacházeli klid a vyhledávali nebezpečí i v době míru. Takový byl i Jacques Trollet de Prévost. Jeho let nad bývalou západní frontou byl opravdu unikátní. Díky jemu a jeho kameramanovi bylo zdokumentováno takřka celé toto území. Krajina poničená boji a táhnoucí se od moře až k Alpám, plná mrtvých lidí, měst a vesnic. Versajský mír ale navěky nevydržel. V roce 1939 začala druhá světová válka.
a v květnu 1940 se stala vlast Jacquesa Trollé obětí nové německé agrese. V době druhé světové války žil Jacques Trollé v Paříži a zapojil se do odboje. Oženil se s krásnou polskou modelkou Lotkou a v roce 1943 se jim narodila dcera Aude. Britský novinář Fergal Keane přijel do Paříže, aby se s Aude setkal a řekl jí o filmu z roku 1919. Oba její rodiče zemřeli, když byla ještě malé dítě. A není proto divu, že se Aude zajímá o historii své rodiny. Když vypukla druhá světová válka, váš otec byl kapitánem francouzského námořnictva. Po kapitulaci se rozhodl pokračovat v boji a zapojil se do odboje i s vaší matkou. Jak v té době vlastně žili? Moje matka pořád někam cestovala a převážela falešné doklady pro lidi, kteří se ukrývali. A nebo ty lidi přímo odvážela do bezpečí. Můj otec předstíral, že je obchodní cestující, který nabízí nejrůznější zboží. To bylo jeho krytí. Gestapo nakonec vaše rodiče zatklo. Měli mezi sebou zrádce. Ten dovedl gestapo do domu mé matky a tam ji zatkli. Během několika vteřin se musela rozhodnout. Vzala mě a řekla mé chůvě, aby mě někde schovala. Pak ji odvezli. Oba rodiče se nakonec ocitli ve vězení a tam je mučili. Ale nikdo z nich nic neřekl. Nepromluvili. To mučení bylo hrozné. Gestapo používalo elektrické šoky a topili je ve vodě. Ale nic neřekli. Nic. Viděli se ještě vůbec někdy po zatčení? Viděli se, až když je měli zastřelit. Odvezli je na místní letiště, kde si museli vykopat hrob. Postavili je k té jámě a zastřelili z kulometu. Ano, tak zemřeli. Víte, že váš otec podnikl po skončení první světové války let vzducholodí nad západní frontou? Ne. Ano, a měl s sebou dokonce kameramana a všechno to natáčeli. Ano. Ano. Vznikl z toho film, který váš otec pomohl natočit. Opravdu? Opravdu. A v tom filmu dokonce otce uvidíte. Chtěla byste ho vidět? Ano, určitě. On se usmívá. Na všech fotografiích je takový vážný. Ani si neumím představit, že se umí smát. A tady se směje. Jak to na vás působí, když ho vidíte? Je to hodně dojemné. Nečekala jsem, že uvidím otce skoro jako živého. Je to pro mě překvapení. Velké překvapení? Velké, šťastné a zároveň bolestné.
To jsem opravdu nečekala. Je to, jako by byl živý. Životní příběh Jacquesa Trolet de Prévost je příběhem generace, která prošla zkušeností velké války. Pod vítězným obloukem v Paříži je místo, které připomíná ty, jež padly v letech 1914 až 1918. Hrob neznámého vojína. Jednoho z 9 milionů mužů, jejichž životy si vyžádala první světová válka. Na českém znění spolupracovali Jan Wagner, Jaromír Meduna, Zbyšek Horák, Daniela Bartáková, Radek Panchartek, Jana Dobášová, Radim Štětina, Miloš Kostner, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Jan Slabý. Česká televize 2014.